Tak jo, my už se dneska loučíme s Pipi ostrovem. Kážíme na další zastávku, což je Krabi Aonang. Snad nás tam přivítá hezčí počasí, protože tohle už se nedá. Už sedíme na speedboardu. Čekali jsme tak půl hodiny, ty vole, venku prší jak hovado. Jsme úplně mokří, uvidíme jak to dopadne, no. Snad dobře. Vítejte v našem Krabi ubytování. Je to tu krásný, konečně normální hotýlek. Takže tady máme obrovitánskou koupelnu, konečně. Sprcha boží. Tady máme skříně. Tady máme obrovskou postel. A i se sloníkama takovými hezkýma. Tady nějaká pohovečka, takže nemusíme být špinavý na lůžku, bomba. Výhled krásný, kdyby nepršelo. Tady další posezeníčko do džungle. A stoleček. Zrcadlo na fitčeky. Jdeme se spočnout, počkáme jak přestane pršet a potom půjdeme asi prozkoumat okolí takzvaně. Konečně přivezli jídlo. Vypadá to famózně. My si to teďka jdeme sníst a jak dojíme, tak se popovídáme o našich momentálních pocitech, protože je to takové jak na houpačce. Je to fakt náročný, když reálně si představujete úplně ideální dovolenou a polovinu z toho zatím vám jenom prší. Takže teďka tak jako přemýšlím, je nejlepší jako udělat. Zrušit tady jako celý ten pobyt až do konce a třeba pozítří odjet už na to Koh-Tao, na který máme odjet až v pátek, ale odjeli bychom o den dřív ve čtvrtek, protože stejně prostě má tady jenom pršet a pršet. Řeknu, jako kdyby to fakt byl třeba jako večerní deštík nebo ranní deštík, ale ono fakt prostě prší od rána do večera, prostě bez přestávky. Mělo přestat ve 3 hodiny, jsou 4 a pořád prší jak prase prostě. Tak jo, právě jsme šli do Aonangu, do ulic, tady jsou místní poklady, tady se to všechno schovávalo. Tady v tom obchůdku jsme si dali mango sticky rice za 100 bátů. Mango mega dobrý. Jo? A i tady jsou takový strašně moc jako obchůdků. Update. Zapomněl jsem na Pipi ostrovech Crocsy, který jsem si tam kupoval. Si koupil hned nový. A teď si dáváme drinčík, přestalo pršet třeba po 4 hodinách. Teď je nějakých 8:30 večer, tak si dáváme prostě drinčík a procházíme si město, no. Dobré ráno, máme tu den číslo 2 na Krabi. Začínáme tím, že jedeme na sloní záchrannou stanici. Za 5 minut se nás tady vyzvedne nějaký pán a ten nás odveze na místo. Po příjezdu nám pečovatelé sloní záchranné farmy řekli historii, odkud každý slon pochází, kolik jim je let a jak se ke slonům správně chovat. O slony se tam krásně starají a hlavně se na nich nejezdí, což byla naše podmínka při výběru. Krmení, i když může vypadat jednoduše, tak to mělo svá důležitá pravidla. Ze začátku jsme je krmili banány a poté jsme si vyzkoušeli udělat i rýžové koule, do kterých se slonům dávají různé léky. Na programu byla dokonce i bahenní koupel, kde jsme slona potírali bahnem a následně okoupali v místním jezírku. Celá tahle zkušenost byla nezapomenutelný zážitek a vřele ho doporučujeme. Cena na osobu byla okolo 1000 korun. Tak jelikož se konečně udělalo hezky, tak jsme vyrazili bazénu na hotelu. Takže chvilku se tady opálíme a potom bude pokračovat náš program. Co? Cena. Cena máš jenom ruce.
Nahodili jsme outfity a vyrážíme do ulic. První zastávka je jídlo a druhá zastávka je poučit si skútra. Konečně jdeme zažít pořádný Thajsko, protože je hezké počasí. Tady jsme na sluníčku tak 2 hodinky, já jsem už trošku čmoudla, takže ideálka, ideálka. Tak co, berem ho? Jo, asi jo. Jdeme na skútru. Hope when you take that jump, you don't feel the fall. Hope when the water rises, you build a wall. Hope when the crowd screams out, you're screaming your name. Tak Míšo, víš kam jdeme? Přesně tam nahoru. Tam jak jsou... 1900 schodů půjdem. To vezmeme před. Takže není to 1900 schodů, ale pouhých 1260 schodů. Mám něco papa. Tak jo, a tady to začíná. Takže to je masakr. Update. Úplně hoří. Jsme na 820. schodu. Ještě 400 schodů před náma. A podle mě to už je výška, že tady jenom jsou letadla, nebo to je masakr. Tak jo, zbývá už finální rovinka. No, tak jsme to dokázali. Hope when the moment comes, you'll say, I did it all. I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places, the things that I did. Yeah, with every broken bone, I swear I lived. Takže tak. A teď 12 schodů zase dolů. Než se setmí, že jo? Cesta dolů byla už mnohem lepší, to se vůbec nemusíte obávat, bylo to perfektní. No nic, startujeme z Kutříka a míříme do shopping centru. Zkoušeli jsme KFCčko, totální katastrofa, nemají tu vůbec nic na výběr. Teď tady ochutnáváme carbonara. To je hodně crispy. Tak jo, máme tu další roty. Konečně jsme objevili nějakou tržnici a fakt to tady je prostě za úplně... Pro místní. Pak úplně jako za hubičku, třeba pad thai s kuřecím za 50 bátů, takže třeba za 30 korun si dáte prostě večeři, to je extrém. A my jsme si dali klasické roty s nutellou a banánem, protože jsme na papaní, ale chtěli jsme to tady aspoň trošku ochutnat a podpořit místní. Takhle to tady vypadá. Byla střelka, Míšo, da? Ukaž paleček, jestli jo. Dobré ráno, dneska máme čtvrtek. Jelikož počasí nám přeje, tak vyrážíme na Rayleigh Beach. Takže pojďte s námi. Arrogant like yeah, top like money's on the girls just mail. One too many, y'all know me like 12. Look like cash and they all just there. Bottles, models, better no shares. Fall out 'cause that's the business. All out is so ridiculous. Zone out, so much attention. Scream out, I'm in the building. They're watching, I know this. I'm rocking, I'm rolling, I'm holding. I know it, you know it.
can stop and stare as I zone out. The club ain't even handle me right now. No, klidme, už jsme tady. Dorazili jsme zpátky do Aonangu. Skuter tady furt je, naštěstí. Ano. Prostě jsme tady na celý den, nechali u 7-Eleven naše fáro. A i Helmut jsme tam nechali, všechno tady zůstalo. Takže super. My si teď jdeme trošku zkulturnit a vyrazíme do města dát si něco na večeři a opět ochutnávat. No nic, to bylo zochutnávání všechno. Těšte se, zítra se přesouváme na Kotao. Takže zítra další adventure. dobrou noc. Ozýváme se vám po 12 hodinách reálně, skoro. Já jsem přijet 5 hodin a je 8 hodin naše auto. Batohy. Tady míšají tousta. A jdem na hotel, no. Takže, vítáme vás u dalšího dne, další ubytování. Včera byl už večer, takže bylo takový blbý světlo jako na natáčení. Tady máme výhled. Tady máme postel se síťkou, protože bez té síťky se to nedá zvládnout. Samý brouci lezou po té síťce. No, tady máme oblečení, který si budeme vybrat dneska, protože já už nosím 2 týdny stejný tričko. A tohle je ten největší kleno tohoto pokoje. Tohoto ubytování. Otevřená koupelna. Takže prostě romantika, všechno, že Míšo? Parádní. Krása. Tady se sprchujete, padá na vás listí sem tam. Tady jdete na záchod, kousne vás komár. Takže toto je ten kleno toho ubytování, že jo? Proto jsem to vybrala. Je 9:40, takže dneska jsme si trochu pospali. Doufám, že ta snídaně bude dobrá. Tak jo, jdeme se napápnout. Tak jo, my už jsme po snídaní, máme teda okolo 11. hodiny asi, což celkem dost, ale dneska jsme si to udělali tak jakože pomalé ráno, v klidu, nikam nespěchat, protože máme na to celý den to tady oběh. Jsme si zrovna půjčili skútr, Míša si šel pro tričko ještě na pokoj. Já vám teda ukážu náš skútřík, který máme půjčený na 2 dny. Dohromady nás to teda vyšlo 500 bátů na ty 2 dny plus 1000 bátů záloha. Taková jako v pohodě cena, si myslím. Tady na ostrov je to celkem dobrý, protože ostrov Kotao je celkem jako dražší než jinčí ostrovy. Tady třeba v 7-Eleven jsou ty věci mnohem dražší než v ostatních, takže třeba si něco nakoupit do zásoby, ať to pak nemusíte kupovat za mnohem víc peněz, než je to nutné. Tak já vám teďka ukážu ten náš skútřík. Máme tady takový žlutý a vypadá moc hezky. Spolehlivě, není to žádný křáp. Tady je naše oblíbené číslo.
No a my teda vyrážíme na pláž, která je asi jenom 5 minutek na skútru od nás a měly by tam být malý žraločce, tak jsem strašně zvědavá, jestli nějaký uvidíme. Přišel už Míša. S řidičákama ještě. No, vzal řidičáky. Nasadíme helmičky a jedeme. Ležíme tu tak 2 hodinky. Zjistili jsme, že je moře nějaký kalný, že tam nejde nic vidět. Ale to tam potápěči. Ale asi možná ve větších hloubkách. A půjde prozkoumat další destinaci. Ty cesty tady jsou fakt masakr. Míša je hlavní řidič, tak ten vám poví víc. No prostě jedu tady hlavou dolů, hlavou nahoru, 90 stupňů nahoru dolů. Serpentíny Jako je to hnus celkem, no. Já jako začínající řidič bych si tady určitě netroufla teda. Ona i říkal, ten se nám to pronajímal, že 60% lidí si to rozmyslí, to půjčení toho skútru, jak uvidíš ty cesty. Pak mazec, no. My jsme experti, že Mišo? Tady jsi expert. My jsme, a ty jsi expert. Ty vyrovnáváš tu, ty to tam řídíš vzadu zase. Tam skáčeš z toho. Drsný. Uvidíme, jestli je nějaký podmořský svět. Tak jo, po válení u moře jsme se dali dokupy. Rychle pospícháme na západ Vidíme. sluníčka. Wow. Takže máme tu další den. Poslední celý den na tomhle ostrově Kotal. A jdeme objevovat další pláže, co tu máme. Včera jsme ji navštívili 2, dneska budou další 2. Že Mišo? Dneska jich bude mnohem víc. Dneska jich bude mnohem víc vlastně. Jak můžete vidět, mám zase stejný tričko jako včera, ale dneska, 5 hodin, už by to mělo být vypraný všechno. Tak Miši, který je ten náš, poznáš? Který to je Bumblebee? Ten nejdál, že jo? Ten postranil od ptáka. No nic. Tak jo, dorazili jsme na první zastávku, což je Freedom Beach. Je to nejznámější snad pláž tady. A měla by být jako moc hezká. Tak to je nádhera. Pojedeme dál, sedíme si dále nějaký drinčíky. Asi jedna z, jako z nejlepších, no, zatím pláží, jo? A i podmořský svět tu byl krásný. A rybičky. Takže teď se přesouváme kam, Míšo? Na další pláž, která se jmenuje Shark Bay. Shark Bay. Takže podle názvu by tam měly být žraločci. Takže snad tam budou. Žraločci. Míša je taky jako žralok. No. Já jsem spíš takový kapčík. Tak jo, právě jsme na druhé pláži tohoto dne, což je Shark Bay. Shark Bay. Vstup sem nás stál 200 na osobu. 200 bátů, když tak. 200 bátů na osobu, ale je tam zahrnutý jeden drink pro každého, heslo na Wi-Fi, záchůdky a takhle. Protože jak kdyby ta pláž je toho hotelu, takže Jo, vy musíte jít do toho hotelu, tam si koupit tu vstupenku a oni vás tebe pustí jako na tu pláž. Jinak se tam asi dostat nejde. Opět tu máme západ sluníčka. Jsme na Secret baru. Vybrali jsme Secret bar, ale asi zas tak moc Secret není, protože je tu hlava na hlavě. To je tak 200 lidí podle mě v té restauraci. Jako je to tu mega hezky, ale ty lidi tu kasí tu atmosféru. Mohli být všichni Kdyby jsme pryč. seděli vepředu, tak možná to jo, je no. střílno. Že ukážím to. Dívejte se, diváci.
Takže máme tu poslední den na Kotao ostrově a Míšu napadl parádní plán a to je vstát na východ slunce. Takže jsme šli totální džunglí v lese, ty vole ve tmě. To nám, jak si nikdo neřekl, jak půjdeme na zpátky, tak vás provedeme, jak to vypadá, protože jako byla to fakt stezka odvahy. Ještě k tomu, jak byla tma. No prostě tma v džungli asi tak, ale už jsme tady a čekáme na Oskara, že jo. Takže musíme s Míšou říct, že se to opravdu vyplatilo. Ale jsme si se uměli v té džungli, jak jsme šli sem nahoru. Tady prostě tou džunglí jsme šli prostě v totální tmě. Takže asi tak. Ale je to nádhera. Tak jo, takhle nějak teda vypadá cesta. Ať víte, na co se můžete připravit. A jakože teďka za světla je to dobrý, ale Za tmy s baterkou jsme tady chodili, ty vole. ještě k tomu jsme ani nevěděli kam. Jak lupiči. Moje výbava, botíček parádní. No prostě tak nějaká cestička to je. Až nahoru. Tak tohle bylo Kotao. Teď se jdem zbalit, jdem se nasnídat a o 11:30 nám jede loď na Koh Samui ostrov. Takže pojďte s námi. Myslím, že blbě. Ale víte co? Tentokrát jsem si dala tabletku. Nebudeme riskovat, jo? A vzít si tabletku není žádný srabáctví. Není. To si pamatujete. Osobně doporučuji speedboaty. Jsou nejlepší, co může být. Jede to rychle, nehází, nebo jako aspoň dneska to absolutně vůbec neházelo. Hodilo to s námi třeba jenom 3krát, nebo jestli to bylo tabletkou, nevím. Ale bylo to úplně perfektní. Tak my jdeme na hotel, bydlíme celkem kousek od tohoto, takže tam dojdeme nejspíš pěšky. Tak jo, konečně jsme na normálním hezkém ubytování, tak se pojďte s námi podívat, jak to vypadá. Tady má takhle přijdeme. Nevím, proč mají v oblibě prostě dělat na chodbě umyvadlo, ale prostě tady je umyvadlo. Tady máme sprchu a záchod. Tak, tady máme postel, stoleček, všechny tady ručníky na bazén a výhled. Boží. Na moře. To je paráda. Tak jo, my už jsme po snídani a vyrážíme na dnešní dobrodružství. Dnešní den máme velmi nabitý, tak se moc těšíme. Tak jo, dáme si pěkně ranní výšlap, ale mělo by to být jenom 150 metrů od toho parkování. Tak jsme to vyšli. Opět vstup 200 bátů na osobu. Tady je takový posazeníčko. A my jdeme ještě výš.
Tak jo, a my jedeme na další zastávku. Dneska máme nabitý program. Tam máš tu helmičku. Já jsem Čmelda. V tomhle obchůdku Lotus to funguje tak, že si tam někde asi jako na recepci, můžeme tomu tak říkat, koupíte tady takovou kartičku, která stojí 10 bátů, aby si na ní dobijete penízky a tou kartičkou potom platíte v těch restauracích. Je to tu hodně levné, my jsme si dávali ty nudle, jak jste mohli vidět, tak to stálo 80 bátů, jedna porce. Takže jsme se najedli za 160 bátů, oba dva. Koupili jsme tady v Lotus rovnou nějaký snacky, že jo? Jasný. Je tu mnohem větší výběr, jak 7-Eleven, spoustu věcí tu je levnější, takže... Ale je to strašně velký, je tady snad jako úplně všechno, takže... Takový Tesco, no, větší. No, my se tady vždycky ztrácíme a je to tu nás strašně dlouho. Ideální čas jít k moři. Tak jo, dorazili jsme na pláž, dneska je fakt jako fest horko, nepřijde mi, že takový horko bylo včera. Počíváme ve stínu. Pijeme fantu. Koupili jsme si oloupaný pomelo, chápete to? Oloupaný pomelo, to se mi nikdy... Za 75 bátů. To mi maximálně tak mamka loupala, když jsem byla malá. Pomelo. To je prostě top. A ještě úplně je to bez těch bílých, prostě... Zvlášť. Jo, který vždycky byly hořký. A je to úplně bez toho. Dream. Tady máme vybaleno. A tohle je Lamaj Beach. My jsme připraveni, vyrážíme klasicky do night marketu. Juhu! Se pořádně napápnout. Juhu! Je to přesně takový ten místní market, kam chodí místní. Takže... Jak nečekané. Tady tohle za 100 bát. Takže 60 korun. Tak jo, další ochutnávání, další chod, trošku není to moc tajské, ale to nevadí. Stalo to 79 bátů, je to masíčko, okurek, sýr, tak to jdeme tejstnout. Bulečka je úplně měkká. Moc dobrý. Tady si takhle vyberete, co chcete a oni vám to potom grillujou. Jsou tady hodně zvláštní věci. Nebo je krabí tyčinka, no? Ani už nám to ugrilovala. A tady máme jednu krevetku. Nemá ocásek. Hodně spicy. Hodně spicy. 3 ty špejličky za 60 bátů. To jsme vždycky jedli s tím. S bratrem. Hej bratr. Syrový ale. Jako dobrý. To zase to pálí prostě. Tady prostě všechno pálí. Museli jsme si dát pauzu na pitíčko. Pitíčko jedno jsme si už koupili ve stánku, ale dávají tam strašně moc ledu. Jsme si řekli, že se stavíme do 7-Eleven a uděláme si své. Ingredience číslo 1. Vitamin C s příchutí asi granátového jablka. Nalejeme. A dolejeme to tímhle liči drinkem. pitíčkem. Je to náš výmysl, takže snad to bude dobré. Je tam hodně cítit to liče, jako na zadek, jako je to dobrý, prostě pitíčko prostě. Nakonec už jedeme domů, už jsme plní, protože Míša se totálně přepil. Té limonády, co jste mohli vidět. Vezmeme si domů picenku. Tak jo, my už jsme na místech. Pepperoni pizza.
Dobré ráno. Another day, another adventure. Máme zrovna 9 hodin, jsme po snídani a vyrážíme na vodopády. Cesta bude trvat asi 40 minut, Zhruba jak do Brna. ale ono to na tom skútru utíká strašně rychle, aspoň mě, protože já se vždycky kochám, dívám se okolí. Tak vyrážíme. Takže právě teď jsme u přístavu, s kama se jezdí na Piggy Island a je tady taková hezká reštika, takže jsme si tady dali, jak to je, fruit bowl. Čekujte tu krásu. Ty mám ještě kafíčko a já mám jahůdkovou. Musíme se posilnit a za chvíli vyrážíme. Lidičky, tak tohle je dělobu. Normálně soubor emocí vášně. Zažíváš se mnou? Určitě ano. Když pojedete na Prasečí ostrůvek, jděte sem do této restaurace a dejte si mixed berry, protože to je jenom bomba. Za celou tuhle dovolenou jsem prostě měl 2 gastronomické zážitky, které mi úplně sundaly gatě. Ale jeden je toto a první bylo ten masama s těma krevetama. Pro budoucího já, kdyby si to chtěl udělat doma. Je tam kokos, mandle, borůvky, maliny, ostružiny. Pak je tam nějaký oříškový mix, mandle, granola a ještě ten jogurtík je takový zmrzlej. Takže ono to je v tom horku úplně jako bomba prostě. A banán nasekaný tam ještě. To stálo 200 bátů, což je jako tak to je to 30. na tajský poměry to je celkem dost. Já mám obsesi s jahůdkama, tak nemám jahůdky, tak jsem ráda. A v kafičku mám maliny. Protože to se jmenuje Raspberry Coffee. Takže doporučujem tady to. Raspberry Coffee bylo za 150 bátů. Tak jo, my teďka vyrážíme na ostrov Prasátek. Absolutně jsme nevěřili, že tam dneska vůbec dojedeme, protože jsme měli u sebe jenom 1000 bátů a oni všude chtěli 1600 bátů a ani nechtěli jít prostě pod tu svou cenu. Takže jsme museli jít vlastně k 7-Eleven, kde jsou bankomaty, ale tam chcou jenom jako fyzickou kartu, což jsme samozřejmě taky neměli, jenom jsme měli kartu v mobilu. Jezdili pořád sem a tam, zkoušeli to všelijak, ChatGPT nám prostě říkal, jak to udělat přes nějaký QR kód, ale to nám taky nešlo. Zastavili nás jako nějaký pán, protože oni všichni stojí u cesty a lákají vás, že jo, na ten boat tedy. My jsme mu prostě říkali, že máme jako jenom kartu, že jako nemáme u sebe tolik peněz. Ten týpek, který si zavolal prostě někoho na posilu, protože neuměl anglicky. Toho týpka, co na nás vlastně mluvil anglicky a překládal to do tajštiny, tak vlastně se vyklopalo, že je to Čech. Míša mu přes Revolut poslal peníze a on nám je vlastně dal. Všechno dobře dopadlo a my absolutně nevěříme, že se ještě dneska podíváme na ten ostrov. Tak my už jsme tu necelý 3 hodinky a už pomalu půjdeme. Vybírá se tady poplatek 52 tu za osobu, ale já si myslím, že to za to stojí. Je to fakt jako super, hlavně jich tu je strašně moc těch prasát, tak já jsem si třeba myslela, že tady budou jenom třeba 4, ale je jich to fakt jako strašně moc, a těch malinkých a je to mega roztomilý.
dneska nám počasí moc nepřeje, takže vyrážíme až teď. Zatím jsme si vyřizovali nějaký věci, jakože různý check-iny a takhle, co musíme zařídit vlastně, protože zítra už odlítáme. Všechny jízdenky na lodi kupujeme přes 12 Asia. Moc doporučujeme. A opět jdeme do fitka, protože nedá se nic v tomhle počasí dělat. Na doporučení Honzy z Plenáře máme toustík. Tady ten Výborný. je úplně nejlepší. Předtréninkovka naše. Fitko na hlavní štráse. Mezi Burger Kingem a Mekáčem. Ani nevím, jak sem dostanem. Jsem připravená, San Míša taky, ale je tu úplně extrémně moc lidí, takže nevím, jestli vůbec něco budeme natáčet. Možná jenom nějaký jako, no uvidíme. Takže toto je můj outfit, takhle to tady vypadá. A my asi jdeme na to teda. Už jsme docvičili a rovnou jsme šli do nákupáku, kde jsme si dali obídek. Já jsem si dala pitu s masíčkem a s cacikama, Míša si dal rýžu s krevetama a s kuřecím. Moje porce 200 bátů, Míšova porce 150 bátů a k tomu jsme si dali mangový džus za 35 bátů. Náš poslední západ. A Koh Samui. Ale Ne. stihli jsme. Vlastně jo. Je to No. poslední západ. Možná ale celkově úplně. Bude to Už máme. ne Vidíš. V Bangkoku už nebývají moc hezký. Každopádně, já, co jsem si dneska koupila za tričko, to je prostě tak krásný. Na to jsem se dívala hodně dlouho. Momentálně sedíme ve ferry směr Surat Rani Airport a s těma letíme do Bangkoku. Cesta lodi bude trvat asi nějak 2,5 hodinky a tahle loď je mega veliká. Tady jsou i pod náma auta a je tu i market. Je to mega velký tady. Takovou jsem ještě nejela a ani to tak jakože neháže, že nepřipadáte si jako jak v lodi. A možná se ptáte, proč jeden úplně Tak někam do složitě. říky tak složitě, když Koh Samui je letiště. Tak je to z toho důvodu, že letenka z Koh Samui by nás stála 5 000, což jako nám přišlo jako mega moc, takže jsme našli vlastně řešení, že takhle můžeme jet do toho Suratany a tam letět, protože tam ty letenky mně se zdá, že stály okolo 1500, ne? A ještě jsme tam i měli jídlo a tohle. Tahle cesta, kde vlastně máme tu loď a potom ještě z toho přístavu autobus na letiště nás vyšla na necelých 600 bátů. Pak jsme platili vlastně jenom taxíka, který nás vyšel na 600 bátů a tu letenku. Takže jsme třeba dohromady na nějaký 2,5 tisíc. Letíme až jako celkem pozdě a hlavně přiletíme do Bangkoku pozdě, ale tak jako Bangkok už máme celkem jako rozkoumaný. Děláme jenom nějaký nákupy a pojedeme domů. Oficiálně jsme zpátky v Bangkoku
Po náročné cestě 11 hodin 23:00. Viděli jsme dneska z hotelu 10 hodin. Takže si z toho vemte, jestli radši ušetříte ty penízky, anebo pojedete 12 hodin jako my. Ono by to bylo v pohodě, ale ten let měl kolik? 2 hodiny zpoždění. Možná i 3. Jdeme se vyzvednout batůžky a pojedeme na hotel, no. Vítáme vás u dalšího dne. Jste po snídani a já jsem byl u Barbara. Parádní sestřih. Stálo to 120 bátů, tak jsem mu dal 200 a byl z toho úplně šťastný, takže dělejte radosti ostatním. My se teď chystáme k bazénu. Já se teda už opalovat moc nebudu, protože moje spálenina, ale hodí se to hezky. Aspoň už to mám zahledat. Nemělo by to jít na sluníčko, takže já dneska budu jenom takhle se opalovat. Tak, zašli jsme si ještě na obídek. Nevím, co to má, Míša. Já taky nevím, co to je. Nějaká cibule, rýže, kuřecí maso, něco kary, jak kdyby. A já mám instantní nudle s kuřecím masem za 120 bátů. Míša taky tak nějak. Takže se napapáme a potom půjdeme nakupovat. Je to tady obrovský, ani jsme to ještě neprošli, ale to už je to tak 4 hodiny. Jako jsme tu mega dlouho. A jsou tady asi ty nejlepší ceny, co jako jsme viděli. Chceli jsme koupit nový kufr za 450 bátů, chápete to? Je to tu fakt až neuvěřitelný. Koupili jsme si pitíčko, mango, sticky rice za 50 bátů, Míša si koupí krevetky. Jako je to tu mazec. Nakupte všechno až tady. Mají tu strašně krásné věci a strašně levný. Dorazili jsme na pokoj a objednali jsme si jídlo, protože jak si nestíháme a jelikož je to náš poslední večer, tak musíme všechno dohnat, co jsme doteď zameškali. Ano, takže nepůjdeme spát, budeme stávat na východ sluníčka a musíme všechno ještě dohnat. Musíme stihnout masáž, jízdu tuk-tukem, udělat si tetování. Co? To ne. Já bych chtěla reminder pro vás, nenechávajte všechno na poslední chvíli a nebuďte jako my. Tak jo, outfit check. Úkol outfitu byl, ať nevypadáme jako úplně turisti, tak snad zapadneme. Míšovo tričko mluví o všem. I heard you sold the Amazon to show the country that you're from. It's where the world should want to be for fun. A pro dnešek... jdeme spát. Yes, prdele. Hotelovým snídaním je konec, tak dobrou chuť, jdeme si to užít. Míša už si to užil. Zaberete tu čokoládu. Netroškařili jsme. Máme všechno zbaleno, odjíždíme s jedním kufrem navíc. My už za chvilku zavoláme taxíka a ať nás odveze na letiště. Míša dobaluje poslední zbytky a za chvíli vyrážíme.